Přeju vám dobrý večer a mám pro vás počasí. Pojďte se na něj podívat spolu se mnou. Tak tedy v nejbližších dnech u nás bude poměrně deštivo. Mám pro vás oblačnost, která bude postupovat od severozápadu směrem k nám do střední Evropy a jak vidíte, bude poměrně výrazná. To znamená, jak v noci, tak také zítra čekáme u nás ve střední Evropě docela významné srážky. Předpokládáme, že noc a zítřek to všechno budou deštivá období. Jak na tom budeme teplotně? No tak teploty budou v Evropě docela rozdílné. Podívejte se mnou na Řecko. Tam až 20 stupňů Celzia, kde až to například v Polsku budou mít pouhých 9 stupňů a deštivé počasí. Jak na tom budeme s oblačností, my už vám to ukazuji a mám pro vás tedy model na zítře, který ukazuje hodně přeháně. Předpokládáme, že jak v noci, tak také zítra u nás tedy bude panovat deštivé počasí a přinese déšť především do horských oblastí. Teploty budou vysoké a to i v noci, podívejte. ještě například v Brně bude zpočátku polojasno 8 stupňů Celzia, kdežto v Karlových varech už to bude s teplotou kolem 8 stupňů také, ale tam předpokládáme, dáme od časných hodin nočních už deštivé počasí. Zítřek ten vás bude zajímat nejvíc. Máme tady pro vás teploty docela vysoké a vzácně vyrovnané. Například tady v Olomouci 14 stupňů Celsia a přesně takovou teplotu naměříte také v hlavním městě Praze 14 stupňů, většinou oblačno a sem tam nějaká ta dešťová přeháňka. Sice teploty vysoké, ale na horách ještě sezóna nekončí. Jak uvidíte, jsou tam ještě úhrny sněhu kolem 15 cm a částečně se ližuje zejména v Krkonoších. Pojďme se podívat na další dny. Mám tady pro vás výhled počasí dalších dnů a uvidíte, že to počasí bude opět ve skrze jarní, i když nějakým těm dešťovým přejáňkám se nevyhneme ani v dalších dnech. Tak to bylo všechno o počasí. Mějte se hezky, já vám přeju dobrý večer a příště se na vás budu zase těšit.